Čau ty lidi, já vás všichni vítám u dnešního videa. Dnešní video je první video na mém kanále roku 2018 a předtím, než začnu cokoliv říkat, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za tu neuvěřitelnou podporu, kterou jste věnovali právě mému kanálu za celý rok 2017. Je to naprosto neuvěřitelné, ale za ten rok se vás tady sešlo více než 70 000 odběratelů a společně jsme nasbírali víc než 9 milionů views, což jsou možná pro ostatní youtubery úplně zanedbatelné čísla, ale pro mě, když si to představím, jak vypadá dav 70 000 lidí, ke kterému pravidelně mluvím, tak nejenom, že mi to strašně těší, že vás to takhle baví, ale zároveň si uvědomuji, jak velká je tohle zodpovědnost. Takže se budu snažit i v budoucnu pro vás tvořit zajímavý a kvalitní content. A důvod, proč právě točím dnešní video, je ten, že bych vám chtěl říct něco z toho zákulisí všech těch videí, které jsem natočil v roku 2017. Protože nemá smysl tady rozebírat jednotlivé videa a říkat vám věci, které už dávno znáte, ale spíš vám chci říct věci, které neznáte. A sice, a určitě víte, že můj content není jenom o mně, protože já nejsem žádný superman a určitě nedělám tak zajímavé věci, já nemám tak zajímavý život, abych vám tady prostě pořád vykládal jenom o sobě. A namísto toho znám právě spoustu mojich kamarádů, kteří si myslím, že mají něco zajímavého, co vám můžou říct. A já jsem právě s těmito lidmi natočil obrovské množství videí a nikdy jsem vám víceméně neřekl, jak jsem se s těmi lidmi seznámil. A ono to někdy bylo tak zajímavé, že jsem se teďka rozhodl s vámi o to podělit. Když vy jako divák si otevřete moje video, tak vy vždycky víceméně vidíte jenom ten finální produkt. A což někdy je úplně taková ta třešnička na dortu všech těch událostí, které se musely stát, aby jsme se dostali právě k tomu, že jsem mohl to video natočit a uploadnout. Vůbec to ani není o tom, jak dlouho to trvá třeba natočit a sestříhat, ale někdy ty cesty, prostě ty lidské osudy jsou tak nevyzpytatelné, že s některými lidmi, s kterými jsem právě video natočil, bych nikdy neřekl, že se s někým prostě takovým setkám. Ještě než začnu, poslední věc, tak chtěl bych říct, že příští video budou otázky a odpovědi na téma jail a tímto téma úplně celé uzavřem, takže pokud máte ještě nějakou otázku, napište ji pod toto video do komentáře a já se na to zaměřím. Pokud ne, tak je to v pohodě, protože těch otázek se sešly opravdu stovky pod všema těma videama, takže to uděláme jedno finální video a celé to uzavřeme. A teďka se vrhneme na to, jak jsem potkal všechny moje kamarády a kamarádky. Takže člověk, kterého asi nemá cenu představovat, s kterým jsem natočil většinu videí, které jsem točil s někým, je Kamil. A s Kamilem už jsme několikrát řekli, jak jsme se potkali, máme na to i natočené video, takže už to tady nebudu rozmazávat, určitě to najdete. A druhý takový člověk, taky kluk, je Marcel, kterého určitě znáte z videa, kde jsme šli spolu na NAL. Bylo to první takové velké video, kde jsem šel s někým prostě točit, jako kdyby takový vlog ve dvou, a když nepočítám Kamila. A to video jsem nespracovával několik měsíců, takže jsem ho vydal trošku ze zpožděním, nicméně to bylo prostě jedno z mých prvních videí. A s Marcelem taky jsme na konci toho videa řekli, jak jsme se potkali, takže tohle už taky nebudu omývat. Další video je video s Kristou, kdy jsem ji učil česky. No víceméně, já jsem ji z česky neučil, jenom jsem mi spíš říkal, ať opakuje slova, učil jsem ji abecedu a tak dále. A Krista je právě člověk, kterého znám několik let a seznámili jsme se tak, že ona jednoho dne cvičila v parku na hrazdě, dělala tam různé výmyky a na kladině dělala salta a tak dále. A já jsem tam z okolností byl a viděl jsem ji a říkal jsem si, wow, tohle běžně holky neumí, ta holka musí dělat něco profesionálně. No a potom jsem zjistil, že to je holka, která dělá gymnastiku a momentálně pracuje pro cirkus. A já jsem v té době ještě neuměl dobře anglicky, to znamená, když jsem tam dělal přítahy na jedné ruce a ona to viděla, tak řekla, wow, jakože tohle je impresiv, jakože obdivuhodné. A já jsem místo toho, abych jí řekl děkuji, tak jsem jí řekl nemáte zač, protože jsem neuměl ještě úplně super, jakože dobře anglicky. A ona se začala smát a potom jsme se dali ještě víc do řeči a potom mi dala své telefonní číslo. A nicméně ona strašně cestuje, takže ona v Ellie je vždycky jen tak jednou ročně. Takže zrovna když tady byla, tak jsem si vzpomněl, že tady je, šli jsme na pláž, tam jsme udělali jedno to video s akrojogou a potom jsme udělali právě to video, tu češtinu. A to video se vám líbilo, myslím si, že to bylo i v trendech a bylo to jedno z takových těch mých prvních videí, které překročilo 100 000 zhlédnutí a které mi dalo takový impuls si říct, OK, asi to lidi baví a má to cenu natáčet dále. Potom jste se mě ptali, jak jsem potkal Olgu Lounovou, tak Olgu už znám strašně dlouho a prakticky, když jsem přijel z Ameriky a do Česka, tak my jsme s Adamem a s dalšíma kámošima z Ostravy jsme jeli do Prahy točit jeden klip, který rapoval Revolta a Olga v tom klipu, myslím, že měla nějakou pasáž, už si to přesně nepamatuju, a přišla na to natáčení taky. A potom natáčení jsme všichni šli na večeři a Olga tam právě říkala, že by chtěla jít do Ameriky a teďka všichni se podívali na mě a říkali, že Michal tam teďka je. A ona se mě zeptala, že jestli jsem byl v LA, já říkám, že LA znám, tak jsme se teďka potom bavili o tom LA a tak jsme se prostě dali do řeči a v momentě, kdy ona tady přijela asi za půl roku nebo za asi 8 měsíců, tak tady natáčeli nějaký hudební klip a pozvala mě na jednu party, kterou právě měli potom natáčení. A víceméně pokaždé teďka, když teď přijede, tak aspoň něco někdy natočíme a tak dále. Jo. Takže Olgu právě znám už z Prahy a tu jsem nepotkal prvně tady. Další člověk je Mike Spirit, ten se objevil v mém videu, kde jsem šel po druhé na NHL. A to, že Mike pojede do LA, jsem věděl od Bena Kristova, s kterým jsem zápasil jiu-jitsu tady několikrát, protože taky vždycky přijede do LA, tak jde zápasit k nám do akademie. A Ben právě je i člověk, který mi dal jeho GoPro, protože viděl, že já mám GoPro 3 asi před rokem a půl. On říkal, hele, já mám teďka už 5, protože teďka zrovna vyšla nově, a dal mi svoji 4. A já jsem prakticky asi 100 prvních videí natočil všechno na to jeho GoPro. Pro mě to GoPro bylo přesně věc, kterou jsem potřeboval, protože to bylo malé, mobilní a dalo se na to točit úplně všechno. Jo? Takže ještě jednou děkuji Benovi. A právě Ben mi řekl, že Mike tady pojede na dovolenou, a takže ať se potom nějak skontaktujeme. Tak já jsem mu napsal a Mike mi odpověděl, že OK, zajdeme na hokej. Tak jsme šli právě na hokej a tam jsme se právě potkali a taky úplně super týpek. A další člověk je Saša, určitě znáte, blondětá holka z USC, která vesluje a má strašnou páru, protože v tom jejich týmu tam nejsou žádné holky, které by jenom studovaly v knihovně, ale opravdu ty holky umí fakt hodně makat. Mohli jste vidět skvělou ukázku právě její školy, kdy mě prováděla po té škole, po tom celém komplexu. To video bylo taky strašně zajímavé a taky se vám hodně líbilo, jsem strašně rád, že mě tam provedla, takže díky moc ještě jednou. A Sašu jsem potkal tak, že jsme se potkali v Santa Monice na pláži, ona mluvila česky, tak já jsem ji oslovil, vyměnili jsme si číslo a zůstali jsme v kontaktu a právě potom ona mi řekla, hele, nechceš natočit tu moji školu, protože ona je fakt pěkná. Říká, OK, není problém, no a takhle vznikl ten nápad prostě na to video. Další člověk je Nina, tu jste mohli vidět, jak se houpe na kruzích v Santa Monice. A ta jako jediná, to seznámení bylo natočené na kameru přímo, protože já jsem byl jediný, kdo natáčel, když ona se houpala, tak já jsem si ji natáčel do vlogu a pod ní tam začal skákat pes po ní. A ona se toho jako kdyby lekla, začala tam ječet a potom někdo z těch kámošů si všiml, že já jsem to celé natočil asi jako jediný. A ona za mnou přišla, začala se se mnou bavit anglicky, jestli jsem to natočil. A já jsem říkal, že ano. A potom se mě ptá, odkud jsem. A teď já jsem řekl Česko a ona mi řekla, děláš si srandu. Takové seznámení jako s Ninou jsou strašně běžné. Jak vidíte, byla to Nina, byla to Saša a ještě to bylo další spousta lidí, kteří se třeba nikdy ve videích neobjevili a zatím. A je to vždycky prostě strašně náhodné, protože vy jdete po ulici a najednou slyšíte češtinu. Třeba jste 5-6 dní s nikým nemluvili česky a najednou někdo mluví česky a vás to strašně zaujme, to hned automaticky slyšíte, jo? Takže tohle bylo taky hodně random setkání. Další slečna byla Ellie, tu jste mohli vidět poprvé, tuším, s tím videem, kdy jsem ji učil taky česky, protože ona je Korejka, tak jsme to pojmuli takovým, jak se Korejka učí češtinu, tak jsem mi taky dával přečíst pár slov, bylo to tež takové sranda videjko. A Ellie jsem potkal tak, že jsme byli s kámošema na Malibu, protože jestli určitě víte, tak Ellie a mi ukazovala Univerzitu Malibu, ten celý komplex, ten kampus, protože tam chodí. A já jsem s kámošema jednoho dne byl na Malibu na pláži a šel jsem si pro kafe do Starbucksu a ona tam zrovna seděla a něco tam četla do školy. A byla to strašná halus, protože ten Starbucks je lokalizovaný v takové maličké, jako kdyby vesničce, ale nechci, to je vesnička možná silné slovo, je to spíš takový nákupní komplex, ale ne žádné velké budovy, ale spíš takové maličké baráčky. A je to prostě na Malibu a hned nad tím je ta univerzita Pepperdine a ti studenti tam buď chodí nakupovat, anebo tam chodí pro kafe. A já jsem ji právě potkal tam a když jsem dovnitř vešel, tak jsem ji viděl, říkám si, wow, ta holka je fakt pěkná. Tak jsem si koupil kafe a pak jsem se jí šel zeptat na číslo. Ona mi ho dala a takhle jsme se poznali. No a teďka přichází úplně ta největší halu ze všech a to je seznámení s Idali, která se vám tak strašně líbila, že něco takového jsem absolutně nečekal. A Idali jsem potkal díky brazilskému jiu-jitsu, taky u nás v akademii, ale protože tam chodí strašná spousta lidí, tak ne se všema se znáte. A Idali přišla asi půl roku po mně, to znamená, já jsem se s ní až tak moc nebavil. A já jsem jednoho dne dostal nápad, když jsem s mým kamošem Miguelem, který je totální Mexičan, když jsme byli v šatně a mu někdo začal volat, myslím si, že to byl jeho bratranec, a on s ním začal mluvit španělsky. A já jsem si říkal, ty bláho, tohle by bylo dobré video, natočit, co ví Mexičan o České republice. A já jsem si ještě uvědomil, že bych mohl udělat úplně super náhledovou fotku, že bych vyfotil Miguela, dal bych mu na hlavu sombrero, za něho bych dal kaktus, do pravé ruky bych mu dal kytaru a do levé bych mu dal burrito nebo prostě tortilu. A jsem říkal, tohle by bylo úplně geniální prostě thumbnail. A potom jsem to Miguelovi řekl ten nápad a on jakože, protože je to můj kámoš, tak je pro každou špatnost. A říkal, ale to by byla sranda, pojď to fakt natočit. A domluvili jsme se, že to natočíme v pátek, protože jsme měli oba čas a bylo pondělí. Ve středu mi na tréninku říká, že jeho kolegu vyhodili z práce, jste pro těžší směny a že musí jít místo něho na směnu v pátek, tím pádem nemůže se mnou natočit to video. A já jsem byl takový zklamaný, protože jsem byl nahypovaný to udělat, protože mi to přišlo jako super zábavný content. A v ten moment, když jsem seděl po tréninku na lavici, tak si vedle mě sedla Idali a já jsem se jí podíval a říkám, hele Idali, já se tě něco zeptám, jo? Ona no, a říkám, hele, ty jsi Mexičanka, že? A ona no, jsem narozená sice ve státech, ale jinak jsem. A říkám, hele, možná to bude znít blbě, jo? Mám takovou cipatou otázku, ale zajímalo by mě, natočila by si se mnou jedno takové srandovní video? A ona říká, a jaké video? Tak jsem to vysvětlil a ona úplně, tohle by byla fakt sranda, pojď tohle udělat. Tak jsem říkal, OK, a kdy můžeš? Ona, no jedině v pátek můžu ráno, protože všechny ostatní dny chodím do školy. A si říkám, hele, ty můžeš jenom v pátek ráno, já jsem to přesně v pátek ráno chtěl točit. Takže to byla zase taková halus a bylo to asi přesně tak naplánované, aby se to stalo. A v momentě, kdy jsme to video dotočili, tak já jsem ještě dal ochutnat ty české sladkosti a já jsem se pro tu fidorku, kterou jsem jí nechával ochutnat, vracel právě domů, protože jsem na to zapomněl. Takže jsem se rychle vracel domů ještě před tím natáčení a vzal jsem první věc, která mě napadla z těch balíků prostě sladkostí. Já jsem dal všechno, já jsem vzal fidorku. A potom, když se mi to na tom natáčení dal zkusit, to jsme šli právě do takové restaurace, ona to tam zkusila, tak už mi to video přišlo, že strašně dlouho ani se to tam nechtěl dát. Ale pak si říkám, hele, nechám to tam, je to sranda. A tam byla pasáž, kdy ona řekla, jestli by jste jí neposlali někdo krabici těch fidorek, že jí to strašně chutná. A mně při té editaci to přišlo takové, že to je takové somrování, tak si říkám, OK, to tam vyhodím, vystřihnu to. Ale pak jsem si řekl, víte co, nechám to tak. A ještě, že jsem to tam nechal, protože všichni začali na to reagovat a najednou Idali začali chodit prostě krabice fidorek, která se z toho mám zbláznila, dávala, pak to rozdávala všem svým kamarádům a tak všem to chutnalo. Takže kdyby kolegu od mého kámoše nevyhodili z práce, on místo něho nemusel jít na tu směnu, tak byste třeba Idali nikdy vůbec nepoznali. A těch videí, které jsem natočil z Idali a které byly populární, bylo strašně hodně. Konkrétně to první video si myslím, že bylo nejvyšší video, které jsem měl v trendech a to myslím, že bylo na 6. místě a bylo tam několik dní, takže tohle bylo fakt super a strašně vám za to moc děkuju. Ona z toho byla taky úplně pav a nechápala, že o ní máte takový zájem, protože ona je strašně skromná, když viděla ten zájem, tak se z toho šla zbláznit. Teďka se dostáváme k Simče z New Yorku, ty videa ze Simčou se vám taky strašně líbily, zvlášť když jsem ji učil po našimu a když jsme šli do české restaurace v New Yorku. Tak Simča je člověk, s kterým jsem se potkal přes internet, protože na internetu existuje skupina Češi a Slováci v USA a ve světě a hodně často tam lidi píšou různé dotazy a tak dále, když se na něco potřebuji zeptat. A já nebo Simča jsme tam před několika lety něco napsali, už přesně nevím kdo z nás, a jeden druhého jsme se nějakým způsobem nakontaktovali. Už nevím, jestli já jsem mi prvně psal, nebo ona mě prvně napsala, tohle bych fakt střel od pasu, ono to není podstatné. Tak jsme se chvilku začali bavit a jelikož ona je z New Yorku, tak jsme prostě jenom si občas napsali a nějak víc jsme to neřešili. A já když jsem potom jel na pár dní do New Yorku, tak jsem mi napsal, že pojedu a ona mi říkala, hele, tak já tě provedu aspoň jeden den a ukázala mi prostě ten New York, tak úplně z jináčí perspektivy než třeba jako turista, protože ona tam bydlí, takže už má celkem přehled co a jak. Projeli jsme spolu různé místa, jeli jsme spolu do Filadelfie a tak dále vlakem, což bylo super, natočili jsme z každého dne, jsme vám natočili vlog, takže takhle jsem nějak potkal Simču, zase prostě přes internet úplná halus. Teďka se dostáváme k Janče, tohle bych asi řekl, že je zase jinačí druh prostě náhody, protože s Jančou jsme se potkali přes Tinder a prostě po nějaké době jsme si řekli, hele, víš co, pojď natočit video, protože ten tvůj životní příběh je něčem strašně unikátní. Ty jsi Američanka, narozená českým rodičům v USA a já když jsem se díval na český YouTube, tak jsem si říkal, jako těchto lidí určitě bude se stejným osudem strašná spousta, ale nikdo nic takového ještě nenatočil. Tak jsem říkal, hele, tak pojď to udělat, prostě nějakým způsobem tě představíme a uvidíme, jestli třeba by lidi chtěli vidět nějaké učení češtiny a tak dále. Takže tímto způsobem vznikl celý ten nápad natáčet prostě videa s Jančou, jo. A tím, že prostě jsme spolu strávili strašně hodně času a měli jsme hodně času přemýšlet o tom, co bychom mohli natočit, tak vzniklo celkem dost videí, které se vám hodně líbily, jako třeba co ví Američanka o České republice, nebo o Slovensku, nebo když mě potom zkoušela, co já vím o státech a tak dále. Teďka víte, že chodí do české školy, takže tam jsme taky natočili nějaký content. Takže Janču jsem taky potkal víceméně přes aplikaci, jo? Takže nikdy nevíte, jak se životní osudy prostě můžou proplést. Poslední ze všech, aby jsme uzavřeli tento rok, byla Simča, teď nemluvím o Simče z New Yorku, ale o Simče tady z LA, s kterou jsem potkal úplně stejně jako Simču z New Yorku. To je strašná halus, protože ji jsem taky poznal přes tu skupinu Češi, Slováci v USA. A já jsem dlouho si pohrával s myšlenkou, že bych chtěl natočit její univerzitu, protože mi to zase přišlo úplně něco jiného, jo? Protože já jsem natočil Pepperdine, potom jsem natočil tu USC se Sašou a říkám si, že by bylo super natočit ještě další školy, protože se vám to líbilo. No a já jsem se strašně dlouho jí bál napsat, protože já jsem si myslel, že mi řekne a Michal, čo to trepeš? A že mi lískne, že to je prostě nějaký blbý nápad. A ona namísto toho, když mi před pár týdny mi odpověděla na můj Insta story, na něco se mě zeptala, tak já jsem říkal, hele, to je šance a rovnou jsem jí napsal, říkám, hele, mám takový trošku debilní nápad, ale neměla by zájem, že bys mi ukázala prostě svou školu na kameru, protože si myslím, že by to ty diváky zajímalo. A ona říkala, wow, jasně, není problém, kdy to uděláme. A byla taková prostě úplně strašně otevřená. A já jsem byl překvapený, že jsem se celou dobu jí strašně bál o to napsat a ona prakticky okamžitě hned souhlasila, což bylo super a hned jsme to prostě pro vás natočili. Takže někdy poučení do budoucna, prostě neváhejte, když máte něco na duši, na mysli, tak prostě neváhejte se zeptat. A je to úplně jedno, jestli to je holka, kluk nebo kdokoliv. Pokud se vám nějaká holka líbí, tak se ji zeptejte na telefonní číslo, pozvěte ji ven, pokud s ní chcete natočit video, tak se ji prostě zeptejte a nic špatného na tom není, jo. Nejhorší, co se může stát, je, že vám řekne ne, jo. Takže tohle by byly víceméně lidi, které jste mohli vidět v mých videích. Některé setkání stály opravdu za to, bylo to všechno strašně náhodné, ale jsem strašně rád za všechny lidi, které jsem tento rok mohl potkat. A jsem strašně rád i, že se vám ti lidi líbili, že jste je prostě dokázali dobře ohodnotit, že jste dokázali pochopit, že někdo se před kamerou stydí více, někdo se stydí méně. Takže ještě jednou vám strašně moc děkuju za tu veškerou podporu, kterou jste věnovali jak tomuto kanálu, tak mě, tak i těm ostatním lidem. A jak jsem říkal ze začátku, já se to budu snažit pořád dělat takovýmto stylem, a budu se pro vás snažit vymýšlet nové témata, točit se s dalšími zajímavými lidmi a tak dále. Budu se pořád prostě snažit držet nějakou tu rovinu prostě informační a zábavnou, aby to bylo tak nějak vybalancované, aby vám každé video alespoň něco z toho dalo. A je strašně hezké prostě sledovat tu vaši odezvu, protože to je to, co mě vždycky nakopává k tomu, abych natočil další a další věci. Jo, kdyby to nikdo nesledoval, tak já už ty videa dávno nedělám a někdy, když prostě nemám nějakou motivaci nebo náladu něco točit, vždycky se podívám na ty prostě vaše hezké komentáře, kdy píšete prostě Michale, nikdy nepřestávej točit a tak dále, je to super. To mě strašně motivuje a říkám si, OK, jdu dělat další věc a tak dále, jo. Takže doufám, že vás bavilo tohle video. Pokud máte nějakou otázku do posledního videa o jailu, které budou otázky a odpovědi, napište to dolů do komentářů. Myslím, že tohle bylo úplně všechno pro dnešní video. Snad se vám líbilo to, jak jsem poznal všechny tyhle lidi, z které jste mohli poznat i vy přes mé videa. A tohle je všechno a uvidíme se u příštího videa. Čau.